Ahoj, já jsem Helča a vítám vás u nového videa. Dneska se podíváme na to, kolik jsem spotřebovala produktů za celý rok 2025. Samozřejmě, ještě není konec roku 2025, ale nemyslím si, že bych za ty 2 nebo 3 týdny spotřebovala extrémně moc produktů. Já jsem si to tady rozdělila do 5 kategorií. Mám tady tělo, péče o pleť, vlasy, líčení a ostatní. Já bych začala s tím tělem, protože tady mám v celku jako dost kousků a myslím si, že některý vás nepřekvapí. Některý spíš překvapili mě, ale jdeme na to. Na tělo jsem spotřebovala letos 17 sprchových gelů. Tělových peelingů a skrabů jsem spotřebovala 7, krému na tělo 4, myslela jsem, že trošku víc, body spray 2, deodoranty 4, parfémy 1, krém na ruce 1 a intimní gel 1. To se taky divím, že je jako jenom jeden, ale on to byl taky ten větší. Tady vidíme u těla, že se nejvíc asi sprchuju a dělám si scrub, což je tak jako pochopitelný a hned potom se vodím deodorantem. Takže to jako je dobrý. Péče o pleť. Krém na obličej 6, sérum 5, 3 tonika, vody na obličej, to jsou takový ty stříkací, tyhle ty klasický. Tady mám jenom jednu. Oční krém a oční sérum, těch mám 5. Odličování, to znamená micelárka, olej, ubrousky a všechny tyhle ty pomůcky, těch tady mám 5. Tamponky, takovýto balení tamponků mám 6. Peeling na obličej 2 a masky na obličej 3, což teda vůbec nechápu, protože já jenom si myslím, že 3 dělám jako za měsíc. Ale je pravda, že já většinou jako vyhodím ty obaly a pak až si uvědomím, že jsem to třeba chtěla dát do spotřebovanců. Ale ještě k těm maskám, jedna byla taková ta klasická, zvláště taková ta kulatá v tom kalíšku, takže ta byla třeba na 5 použití. Takže to byla péče o pleť a tady asi nejvíc dávám krémy a hned potom oční séra a klasický séra, oční krémy nebo séra a séra. Klasický na obličej a hned potom se odličuju, což jakoby dává smysl. Když se kouknu vlastně na tu péči o pleť, tak jsem předpokládala, že nejvíc tady bude krému na obličej, což je vlastně pravda. Pak tamponků, což mě ani tolik nepřekvapilo. A pak tady mám 5x sérum a 5x oční krém, takže v pohodě. A nakonec ještě je tady odličování, co vlastně dává smysl, když si vezmu tu svoji rutinu takovou, jaká je. Jdeme na třetí kategorii a to jsou vlasy. A tady jsem spotřebovala 5 šamponů, 5 balení šamponů, což teda jako musím upozornit, že jedno bylo to litrový, 5 kondicionérů, 2 jsem měla tužidlo a lak, to znamená, že jedno tužidlo a jeden lak, což vypovídá něco o tom, že jako moc laky a tužidlo nepoužívám. A suchých šamponů mám 7. Takže když si vezmu jako kategorii vlasy, tak já se ani tolik nemiju vlasy, jako si používám asi suchý šampon. To, že jsem letos spotřebovala 7 suchých, už. To, že jsem letos spotřebovala 7 suchých šamponů, neznamená, že bych si nemila vlasy, protože tady mám furt jako 5 spotřebovaných šamponů, ale jde o to, že pokud máte jako delší vlasy a hustší trošku, tak prostě tam je míň použití, jo. Já pokud chci mít opravdu reprezentativní vlasy celý ten den, tak ho spotřebuju fakt jako třeba 1/4, jo, takže se spíš divím, že tam těch šamponů nebylo víc. Ale tady je to celkem jako vyrovnaný a asi nejméně je vidět, že fakt používám tužidlo a lak. Líčení. Tady je toho celkem dost. 6 make-upů. Linky na oči 9. Řasenky 5, což je fajn. Pudry 3. Já jsem čekala, že jsem jich spotřebovala tak 4, ale i tak si myslím, že to je dobrý. Korektory 2. Balzám, lesk, olej, cokoliv, narty. Tak mám 5 kousků. Tuška na oči, taká ta klasická, do spodní vodní linky 1. Kontura a bronzer, obojí mám po jednom, takže dohromady 2. Stíny 1. Lepidlo na řasy mám 1 a fixační spreje mám 3. Tady je nejvíc vidět, že si dělám linky na oči a make-up, což jakoby je pravda. Ještě jsem tady přeskočila asi obočí, to mám 3 produkty. A tam je taky tuška, řasenka, průhledný gel, cokoliv prostě, co dáváte na obočí.
Takže dávám nejvíc make-up, linky a pak se drží jako řasenka a balzám nebo lesk, což jakoby je taková ta klasika, takže jako u těch spotřebovaných produktů to dává zatím smysl. Ostatní. Svíčky tady mám 6, protože jsem ukazovala pár svíček, ale myslím si, že jich je daleko víc, ale já vám ukazuji jenom takový ty, co mě fakt baví, anebo ty, co si okupuju opakovaně. Mýdlo na ruce 5, to zase jsou taky ty lepší, třeba od Bath Body Works, protože kdybych měla ukazovat všechny ty mýdla, které si kupuju v Lidlu a tak bychom se z toho asi zbláznili. Koupelová pěna 2 a 1 odlakovač. Takže to jsou zatím všechny spotřebovance za letošek, já ty nový budu dělat až po novém roce a udělala jsem si svých top 5. Na úplně prvním místě vás vůbec nepřekvapí, že budou sprchový gely. Jo, logicky meju se asi každý den, nebo snažím se co nejvíce mejt, takže sprchový gely jsou na prvním místě. Na druhém místě jsou linky na oči. Já jsem se záměrně dneska neudělala, jo? Protože jinak jsem jako chtěla udělat, ale je vidět, že linky na oči teda u mě jedou hodně. Na třetím místě máme tělový peeling a suchý šampon. Což je fajn. Čekala jsem, že tam budou jiné věci, upřímně jo, ale není to špatný. Na čtvrtém místě jsou tamponky, make-up a krém na obličej. Svíčky nepočítám, jo, to jakoby není úplně, jo, tam přiřeme trošku očko. Takže tamponky a make-up, což jde hezky ruku v ruce, a krém na obličej to samý. Na pátém místě je u mě šampon, kondicionér, řasenka, balzámy, séra a odličování. Což si myslím, že je taky úplně v pohodě a logický vzhledem k tomu, kolik toho za ten rok spotřebuju. Proč jsem vlastně dělala tenhle seznam? Je to, abych věděla, kolik jsem schopná spotřebovat jako produktů. A hned vám řeknu, kolik jich bylo celkem. Takže letos jsem spotřebovala přesně 147 produktů. Což si myslím, jakože je pěkný. Určitě je tam ještě pár kousků navíc, který tady mám za sebou, ale říkám, to budu ukazovat až příští rok. A proč jsem dělala vlastně tuhle rekapitulaci za rok 2025 je i ten, že chci vědět, i který produkty jakoby nespotřebovávám, ačkoliv jsem si myslela, že jo. V první kategorii, nebo jaká jako první věc, jsou u mě stíny, protože já mám fakt jako hodně moc stínu. A myslela jsem si, že jich tam bude víc, ale není. Protože když si koupíte paletku, tak většinou sáte po 2, 3 oblíbených stínech a ty ostatní jako tam prostě jenom tak jsou, protože občas jako je potřebujete. Ale jo, potřebuji se zaměřit víc na stíny. Takže to je kategorie, kterou bych třeba chtěla zlepšit, taky parfémy. Jakož mám celkem dost parfémů, tak taky. Čekala jsem, že tam budou alespoň 3 a 5 třeba těch body sprayů, ale ne. Takže můžete se to udělat i vy, abyste věděli, co vlastně jste spotřebovali, co jste předpokládali a co chcete zlepšit v tom spotřebovávání. Taky jsem jako upřímně čekala, že budu používat víc masek, protože jsem to tam nepsala, ale určitě jich bylo daleko víc. Taky jsem myslela, že budu mít třeba nějakou spotřebovanou tvářenku anebo rozjasňovač, protože mám tady minimálně 4 rozjasňovače, který mají už díru. Takže říkám, je to fajn pro motivaci toho spotřebovávat víc a víc produktů, protože vlastně vidíte ty určitý čísla, který vlastně spotřebováváte u těch různých produktů. Jo, to, že bylo sprchových gelů 17, to mě jako nepřekvapilo, ale že jsem měla jeden odlakovač, to mě třeba překvapilo příjemně, protože jsem čekala, že odlakovač mám třeba 2 roky. Ale to je všechno, vy mi dejte vědět, jestli to a tam jako kontrolujete, co jste spotřebovali, anebo je vám to vlastně úplně jedno. Tak jo, to je pro dnešek ode mě všechno. Já doufám, že se vám video líbilo a přišlo vám nějakým způsobem užitečný. Pokud ano, tak vy víte, jak mě můžete odměnit. A pokud jste dokoukali až sem, tak sem dejte tenhle odvážný smajlík. A já už se pro dnešek s vámi opravdu rozloučím. A vy nezapomeňte na to, že make-up je hlavně zábava. Tak ahoj!